A dneska tady máme jezdce, jezdkyni, Jaru a Korvínek. A jak jim to sluší. Červený. No ano, podsedlová dečka ladí s tričkem. Jakou máte, za jakou jezdíte stáj, paní žokejko? Za Hrubšice. Za Hrubšice. A není to moc na hrubo? Ne, je to dobrý. Je to dobrý. Tak jsme si to krásně prohodili. Ano, dneska já mám mangouška. Tamhle Don Quixote de la Mango na zemi, vidíte, to jsem já. A Jaru a Korvínek. Sluší na to? Sluší vám to moc. Je pěkný teplo. No, řekla bych, že je děsný vedro dokonce. Dneska neběháme, jenom jsme si trochu zakysali, malinko docvalali, vrátíme se do stáje. Máme dneska program, že budeme pracovat v země na lonži a pak budeme je vykoupat. Takže jsme venku chvilinku a koně jsou úplně mokří. Jenom lehce klus, lehce cvám a teď jdeme pracovat ze země a pak jdeme do řeky. Tak na to se těším nejvíc, protože žena ve znamení raka vodu co? Miluje. Je to tak. Tak jdeme na to. Tak já už jsem teďka s Korvínkem na jízdárně, nechala jsem mu uzdečku, dala jsem mu spojku a lonž, jenom jsem mu sundala sedlo, vrch jsem mu nechala. My teďka olonžujeme, Šárka lonžuje na kruhovce mangouška, dělá tam s tím nějakou práci, máme tady nějaké kavaletky, překlusávání, děláme nějaký cval a potom s nima půjdeme do řeky vykoupat. Takže to máme druhou část práce, práce ze země. A už fotíme. Don Quixote de la Mango. A Šárka. To se musí. Tak a my se s váma z dnešního videa loučíme. Dneska to bylo takový jiný. Bylo to hodně, myslím si, pro koně zábavný, protože byla výšťka, pak byla lonž, přišly děti. Mě to taky bavilo. Ano, Šárka se vykoupala. Ano, Šárka se vykoupala.
Teďka si jdeme dát něco dobrýho, Šárka pekla buchtičku, říká, nebo co? Ano, pozor, mám tvarohový koláček s jahodami. Tak, takže my máme nějakou mňamku, koně se tady chvilku usušej, protože Mango plaval, Korvínek se s Mangouškem na pase a my si jdeme dát něco dobrýho. Takže vás zdravíme, Petr, Jaru, ahoj, ahoj.